Takže čus lidi, já vás vítám po dlouhé době u motýlkování a já to nadále nebudu zdržovat a ukážeme si hned trik a se jménem Basic Twirl. Zase vám ho ukážu, pak si ukážeme slow motion, kroky a podobně. A v dnešním videu budu mít i bonus k tomu triku, je víceméně takový kombo, takže těšte se. Takže nejdřív vám ho ukážu a dál. Ha! Teď jste čekali černou obrazovku s názvem, teď bude nějaký ten slow motion nebo něco v tom smyslu, ale tohleto video bude výjimečný a řeknu to prostě já. Takže teď si hodíme nějaký ten slow motion. Takže jo, možná se vám to slow motionu zdálo trošku složitější, ale nebojte se, tak nějak vůbec není. A můžeme hned začít. Takže držíme motýlka, asi vyhrnu trošku rukávy. Držíme motýlka v safe handu. Z prvního videa už víme, co to znamená, někam sem do karty ho hodím, tam nevím. Takže držíme v safe handu a začínáme tím, že vyhazujeme na prostředníček. Je to taková menší inovace, protože doteď jsme to vyhazovali třeba u Basic Open na ukazováček, ale tentokrát to jdeme na prostředníček. Z prostředníčku to házíme na ukazováček a takhle prostě dokola. Tohle to trénujte, prostě než budete umět krásně takhle to. Takže prostředníček, ukazováček, zase zpátky, prostředníček, ukazováček. Takže když se dostanete do této polohy, jde vám už dobře, tak hlavně ruku nedávejte takto, protože pak vám to prostě nepůjde. A musíte tu ruku nechat tak, jak vám tam zůstala, tím pádem takhle, abyste mohli palcem hezky podeberat motýlka, chytit a pomalým ten pen takhle nahoru. Ostří bude směřovat nahoru, co nevadí, to je v pořádku. Takže zavřeme motýlka, tak, a jak to uděláme teda? Zase prostředníček, ukazováček, palcem podskopnout nahoru. Krása ještě jednou. Teď jste si mohli všimnout, že to zavírám backhand screwdriverem. Já tomu říkám backhandem, takže když řeknu backhandem, tak prostě je to backhand screwdriver. Tak, a budu backhandem, tak, prostředníček, ukazováček, podtáhnout a backhand screwdriver zavřít. Takže, teď jsem to řekl celý, ale nevadí. A pokud chcete tenhle ten trik upgradenout, nebo spíš udělat takový kombíčko, nevím, říkejte si tomu jak chcete, tak uděláte Basic Open, k tomu připojíte Basic Twirl a nakonec dáte Backhand Screwdriver, takže se vlastně to kombo skládá ze 3 částí, alias Basic Open umíme už z prvního videa, Basic Twirl umíme z dnešního videa a Backhand Screwdriver toho umíme z druhého videa. Tak a máte kombíčko. Takže já zase motýlka složím a ukážeme se ještě jednou. Basic Open, Basic Twirl a Backhand Screwdriver. Tak a to je vlastně veškerý, co v tomto videu uvidíte, takže já doufám, že se vám video líbilo, že jste to dokoukali do konce a ne, že jste ho típli někde uprostřed. Doufám, že se vám líbila i muzika ve videu, protože se snažím prostě trošku vylepšovat videa. A doufám, že jsem neměl tolik záseků, koktání, bla. Už jsem dlouho nenatáčel, tak jsem vyšel z formy, nebo jak to mám říct. Takže pokud se vám video líbilo, určitě hoďte nějaký triky, který bych vám chtěl ukázat, nebo jestli se vám tenhle líbil, jestli ho použijete, jestli jste se ho naučili, něco v tom smyslu a u dalšího videa. Čau.